Dobrý den, tímto vás vítám jménem ZV3D-CAD-Zone.cz u sérii videotutoriálů pro CAM modul v ZV3D. A v tomto díle nebo prvním videotutoriálu si ukážeme základy a popis prostředí v CAM modulu. Jak vidno z našich stránek, odkaz vám dám do popisku z porovnání funkcí, tak ty CAM funkce jsou dostupné pouze ve specializovaných verzích pro dvouosé obrábění, tříosé obrábění nebo Premium. Jo, v klasických verzích Light, Standard, Professional, Advanced tam CAM modul není. No a když se vrátím do ZV3D, tak tady už mám součástku, která může být ZV3D vymodelována a nebo může být i naimportována a vytvořena třeba v jiném softwaru. Nicméně to, že si zde můžu součástku vymodelovat a poté vytvořit CAM plány a vygenerovat NC kód, tak to je ten důvod, proč si spousta lidí ZV3D pořizuje, že tady má vše v jednom za relativně dobrou cenu vůči konkurenci. No a teďka jsem v klasickém CAD prostředí a já se chci přesunout do toho CAM plánu. No a mám dvě možnosti. Jednodušší je ta, že tady nahoře v tom horním toolbaru tady si můžu vytvořit buď 2D výkres nebo CAM plán. Takže já teďka chci CAM plán, tak dám CAM plán. Můžu si vybrat šablonu, kterou teď nemám žádnou předpřipravenou, takže dám nějakou výchozí. Tak, a jsem v prostředí CAM plánu. Ještě ukážu druhý způsob. Když si dám soubor, nový, tak zde mám zase na výběr CAM plán. Takže můžu si to založit, název můžu nechat. A pro porovnání, tak zde mám prázdno, nemám tu žádnou součástku, nic, kdežto tady v tomto případě, tady už je součástka naimportována, nemusí mi tam vkládat, takže to je výhoda zakládat to přímo takto z toho toolbaru. No a teď k tomu samotnému prostředí v CAM modulu, ono je velice podobné tomu v CAD prostředí, taky tady máme nějaký strom s tím rozdílem, že zde nemáme historii modelování součásti, ale jsou různých vlastností, operací a podobně definující to obrábění, které poté můžeme samozřejmě upravovat. Ty ostatní správce pohledu, vizuální a uživatelů, tak ty jsou stejné jako v CAD prostředí. Taky tady máme nějaké ribbon menu s nastavením. Zmíníme si třeba geometrie. V případě, že jsem založil CAM plán zvlášť, ne na základě té součástky, tak zde si například můžu ji vložit. Můžu zde vkládat i upínky a podobně. Dále tady máme polotovar, nulový bod, úrovně přejíždění, tvorba nástroje, správce strojů a podobně. Dále tady máme vlastnosti, ty slouží pro definování té obráběné oblasti. No a skica, můžeme si zvlášť v CAM prostředí založit i skicu a pomocí té jako příkladu potom definovat tu obráběnou oblast jako profil. Dále tady máme záložky pro všechny druhy obrábění. Editor dráhy nástroje, to slouží pro to, pokud bychom chtěli nějakou už dráhu nástroje dál editovat, takže ku příkladu chtěl bych zrcadlit něco, bylo by to symetricky, tak bych to mohl zrcadlit podle roviny, pole, klasicky pro díry. Další záložky pro výstup, to NC programu, nástroje, vizualizace, karta zjistit, tak ta slouží pro měření, takže se může velice hodit, pokud bych chtěl ku příkladu určit průměr nástroje, tak si tady změřím polotovary, nebo porovnat hloubky těch dvou kapes, tak na to zase můžu použít funkci souřadnice a porovnat si dva body a podobně. Když se podíváme na obecná nastavení pro CAM modul, tak když si kliknu klasicky
na symbol ozobného kolečka vpravo nahoře, tak poté se přepnu do CAM oddílu a zde už mám nějaká základní nastavení, včetně knihoven, respektive cest pro knihovny související s CAM modulem, barvy zobrazení, dráhy nástroje a ostatní základní nastavení, takže to je zde. No a když se teďka podívám na ty jednotlivé kategorie toho stromu, toho CAM plánu, když začnu u geometrie, tak když si to rozkliknu, tak tu už mám samotnou součástku, ten díl, který chci obrábět. Dále zde patří polotovar, takže když si teď kliknu v nastavení na přidat polotovar, tak už mi to nabízí buď kvádr neboli blok, válec, nebo něco, co by kopírovalo tu konturu. Můžeme tady naimportovat i existující STL model toho polotovaru, pokud bych ho znal nebo byl nějak specifický, tak můžu naimportovat. Nicméně já zde zvolím blok neboli kvádr. Pokud bych chtěl, co se týče nadefinování přídavků, pokud bych chtěl celoplošně všude jednu velikost přídavku, tak vyplním tady boční přírůstek na kupříkladu 2 mm. A jak vidíte, tak po všech 6 stranách se přidaly ty 2 mm. Pokud bych chtěl změnit kupříkladu jenom horní přídavek ve směru osy Z na zase 2 mm, tak si to zde vyplním, potvrdím a mám to jenom na horní ploše. Potom, co to potvrdím, tak se mě program ještě zeptá, jestli chci polotovar skrýt, což doporučuji. A mám už jej tady pod geometrií. Pokud bych jej chtěl zpátky zobrazit, tak buď pomocí pravého tlačítka myši zobrazit skrýt, anebo dvojklikem levého tlačítka myši. Tak. Co se týče úrovní, tak to je tady se nastavují hladiny pro přejíždění, popřípadě pro výměnu nástroje, které se potom automaticky propisují do těch operací, ale samozřejmě to lze ještě dodatečně změnit. Nulové body. Když si to rozkliknu zase dvojklikem levého tlačítka myši, pokud bych to teď potvrdil OK, jakože tady mám název nulový bod 1, tak on se automaticky umístí do počátku souřadného systému. Tak jak jej už mám definováno z CAD prostředí. Takže když si dám OK, rozkliknu si nulové body, tak už je mám tady. Dle toho můžeme jasně říct, že ten počátek lze nastavit už v tom CAD prostředí, třeba pomocí funkce posun, kdy si ten počátek můžu posunout třeba tady do rohu. A nebo si ten nulový bod můžu nastavit i v CAM prostředí. Takže si tady kliknu na vytvořit rovinu, samozřejmě název už se mi automaticky vyplnil jako nulový bod 2. Takže dám vytvořit rovinu, někde si ji označím a chtěl bych, aby nulový bod byl ku příkladu průsečík těchto dvou ploch. Takže když dám orientace, počátek a zde si navolím průsečík těchto dvou křivek, tak potvrdím a mám ho tady nulový bod 2. Ke kterému nulovému bodu se pak programy mají odkazovat, nebo ty souřadnice respektive, tak to si navolím v dalším nastavení, to si ještě ukážeme. Dále zde máme nástroje. Nástroj si můžu vytvořit buď pomocí dvojkliku, tady ve stromě, nebo z ribbon menu, na tom nezáleží. Nejprve si zvolím, o jaký druh operace se bude jednat, jestli bude o frézování, soustružení nebo vrtání a dále druh toho nástroje přímo. Tak já budu určitě frézovat vzhledem k té součástce, vyberu si typ a potvrdím OK. Můžu si zde zadat svůj vlastní nástroj, to znamená změnou těch parametrů a poté dát přidat do knihovny a zvolit tu šablonu. Upozorňuji, že
musíte v tomto případě spustit program jako správce. Nicméně o tvorbě šablon nástrojů si povíme v některém z dalších videí. Takže můžu zde nadefinovat ten nástroj a potvrdit zelenou fajfkou nebo načíst nástroj z existující šablony, které jsou v ZV3D k dispozici. Takže já zde použiju ku příkladu 8 mm flat end mill, potvrdím OK, potvrdím zelenou fajfkou a máme ji tady. A takto si můžu postupně popřidávat i ostatní nástroje, které budu používat. Taktiky. Zde patří automatizované funkce, jak pro frézování, soustružení a vrtání. Konkrétně se jedná o tady tuto ikonku vždycky vlevo, takže taktika 2x frézování, taktika vrtání, taktik 3x frézování a tak dále. Takže to můžu založit zase pomocí tady ribbon menu, anebo když si kliknu pravým tlačítkem myši přímo v tom stromě na taktiky a dám ku příkladu taktiky, vložit taktiku 2x frézování. Tak ono vám nevyskočí přímo okno, ale musíte si rozkliknout taktiky a vidíte, že už tady ta taktika byla vložena. Co je nezbytné pro to, tak je definovat si vlastnosti. V tomto případě já zde označím celou tu součást. Dám OK. A poté, když si kliknu pravým tlačítkem myši na tu taktiku a dám vytvořit, vypočítat operace, tak mě to automaticky vytvoří ty obráběcí operace. Jo, už to mám tady vizuálně. Zároveň, když si rozkliknu operace, tak jsme u další kategorie. No a zde už si já můžu definovat ty jednotlivé operace obrábění. Vzhledem k tomu, že jsem použil nějakou automatizovanou funkci pro taktiky, tak se mě to vytvořilo automaticky, ale jinak klasicky z ribbon menu budu chtít ku příkladu, že já si to všechno skryju, takže pomocí dvojkliků po případě budu chtít obrobit tuto kapsu, tak dám. A mám tady zase vícero možností těch taktik, ale já dám, co je pro hrubování kapsy typické spirálu. Zadefinuji si nulový bod, který z těch dvou chci. Vlastnosti, to znamená, zde můžu přidat jak díl, tak polotovar. A zároveň profil, který chci obrábět. To znamená, já jsem říkal, mě bude zajímat tato kapsa, takže si zvolím profil a typ vstupu zde můžu vybrat mezi křivkou, profilem, plochou. Když vybírám přímo ze součásti hrany, což bude můj případ, tak je nejlepší dát křivku a automatizovat si rychlý řetězový výběr. To docílí to, že mě to tu uzavřenou křivku automaticky dovybere. Co se týče nastavení profilu, si řekneme ještě v nějakém dalším z videí. Tady je důležitá strana nástroje, to bude uvnitř, a umístění nástroje tečný k hranici. Zde si potom zvolím nástroj, takže ku příkladu ten 8 mm flat end mill a můžu dát počítat. Jak vidno, dráha už se mi vygenerovala. Nicméně, pokud já bych chtěl zkontrolovat hloubku té kapsy, tak proto bude ideální na kartě zjistit řez. A to funguje úplně stejně jako v CAD prostředí. Že já si to takhle rozřežu a jak vidím, tak ta dráha toho nástroje nešla nikam do hloubky té kapsy, ale je pouze na povrchu, na tom čele. To znamená, že já si to musím nějakým způsobem poupravit. To takže na to dvakrát kliknu
A na kartě omezení zde, když si zvolím horní a dolní úroveň ve smyslu z-osy, tak tam si to můžu nastavit. Takže horní, ta bude tady nahoře na té čelní ploše a dolní na dně té kapsy. No a teďka, když to potvrdím a dám počítat, tak když si to znovu rozřežu, tak už vidíte, že to šlo do hloubky. Co se týče ostatních nastavení tady té kapsy, frézování, tak to si povíme v dalším videu. Je tu toho více, co nastavit, nicméně pro ten základ nám postačí teď tohle. No a pokud já bych si chtěl ověřit to samotné frézování nebo dráhu nástroje, tak buď zvolím ověření dráhy nástroje a zde si to takto můžu odsimulovat. Pokud mě zajímá jenom nějaká část, kde se bude nástroj ku příkladu nacházet, tak kliknu na tuto ikonku uprostřed a zvolím si přímo bod nebo tu jednotlivou trajektorii, která mě zajímá. Jo, a tak to si můžu postupně i překlikávat. A nebo další možnost je přímo ověření tělesa, kde už vidíme jednotlivé odebírání toho materiálu z toho polotovaru, který jsem si nadefinoval. Tak, já si to takhle můžu pustit. Pokud bych to chtěl zpomalit, tak jednak pomocí toho, že u políčka aktualizovat interval, to zmenším klidně na 1 a zpoždění pohybu můžu dát taky na minus 0,5 ku příkladu. Kliknu si zpátky na začátek programu nebo té operace a nyní je to pomalejší a můžu to vidět podrobněji. Takže to bylo k vizualizacím. Dále zde máme definici stroje, takže já si to otevřu zase dvojklikem levého tlačítka myši. Jak vidno, těch nastavení je tady více, nebudeme si to teď všechno popisovat. Pouze si vyplním název stroje. A co je potom prioritní, tak je konfigurace postprocesoru. Jak vidno, je tady spousta přednastavených možností postprocesorů, nicméně často je třeba ten postprocesor nastavit individuálně pro zákazníka, ne vždycky si vyberou z těch přednastavených. Nicméně já si tady něco naprosto náhodně vyberu a můžu to teď potvrdit. No a dále je zde výstup jak NC programu, tak CL listu. Když si na to dvakrát zase pokliknu levým tlačítkem myši, tak dostanu tady NC soubor. Pravým tlačítkem myši můžu přidat po té operace, takže můžu přidat všechny. Dám OK. Opět kliknu pravým tlačítkem myši a dám výstup NC. Už mě to přepíše stávající soubor. Tak a toto je ten výsledný NC program, který se mi uloží na disk. Toto bylo k základům CAM modulů všechno a ohledně konkrétních operacích a dalšího postupu si povíme v dalším díle. Tímto děkuji za pozornost.